tom, že brutalita a troufalost pachatelů násilí stále roste, svědčí případ, který v současné době řeší plzeňští kriminalisté. V neděli ve 20.15 zastřelil zatím neznámý pachatel na parkovišti nedaleko Borské věznice 27-letého soukromého podnikatele a těžce zranil dva jeho společníky. Podle údajů náhodných svědků vystřelil vrah 10 až 12 ran na osádku Mazdy a zatím není jasný motiv. Podle policistů jsou úvahy, že šlo o vyděračskou nebo dlužnickou aféru, zatím příliš předčasné. Někteří z poškozených však už mají za sebou nepodmíněné tresty. Je to už 22. případ vraždy nebo pokusu vraždy v západních Čechách. Býval jsem chudý jak kostelní myš. Na půdě půdy se mýval svou skrýš. Pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět facku je tě a tak mu toho vrať. Pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět facku je tě a tak mu toho vrať. Když mi dát nechceš, já vezmu si sám zámek, kde lehce a adresu znám. Zlato jak zlato, dolar či frank, tak jsem šel na to do National Bank. Zlato jak zlato, dolar či frank, tak jsem šel na to do National Bank. Jdou po mně, jdou, na každým rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring, tma jako v pytli je v celách sing sing. Yeah, yeah. Ve státě Iowa byl od polů klid, chudinká vdova mi nabídla byt. Byla to kráska, já měl peníze, tak začala láska jak z televize. Byla to kráska, já měl peníze, tak začala láska jak z televize. Však půl roku na to řekla mi dost, tobě došlo zlato, mě trpělivost. Zbal svých pár švestek a běž si kam chceš, a tak jsem na cestě a chudý jak veš. Zbal svých pár švestek a běž si kam chceš, a tak jsem na cestě a chudý jak veš. Jdou po mně, jdou, na každým rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring, tma jako v pytli je v celách sing sing. Yeah, yeah. Teď ve státě Utah žiju spokojem, pípu jsem utáh a straním se žen. Kladou mi pasti a do pastí špek, já na ně mastím jen ať mají vztek. Kladou mi pasti a do pastí špek, já na ně mastím jen ať mají vztek. Jdou po mně, jdou, na nočních stolcích mají fotku mou. Kdyby mě klopli, jo, byl by ring, šup pod pantoflí je hůř než ring.